pracovišti od léčby se nás ujala Martina Košutová. Dobrý den, Martino. Dobrý den. Co mě tady čeká, když sem přijdu jako pacient? Jako pacienta vás tady čeká cvičení ve vodě, které je samozřejmě snazší než cvičení na souši. Dokážeme tady pohyby, které normálně jsou pro pacienta s pohybovým systémem problém. Čeká mě tady, pochopitelně, jak vidím, příjemný odborný dohled. Jaké jsou výsledky potom v té konečné fázi? Pacienti velmi často reagují na tuto vodoléčbu pozitivně, protože jde teda o cvičení, které je velmi nenamáhavé, které šetří naše klouby, které prostě pomáhá hybnému systému. A kromě těch odborných cvičení třeba na horní nebo dolní končetiny, to má asi i celkový vliv pozitivně na organismus? Určitě toto cvičení posiluje energii, zvýší naší energii, dokáže dát zapomenout na běžný stres, poskytuje velmi snadnou relaxaci. Jaké jsou nejčastější poruchy, se kterými sem pacienti chodí? Především jsou to poruchy hybného systému, dále revmatická, neurologická a kardiovaskulární onemocnění. Jak dlouho trvá jedno to cvičení? Cvičení ve vodě probíhá 15 minut a pak teda pacient může zůstávat ve vodě a procvičit si cviky znova. A jak dlouho a jak často se musí pacient docházet, aby se ty procedury nějak pozitivně promítly potom do jeho zdraví? Bylo by nejlepší, kdyby pacienti docházeli dvakrát až třikrát v týdnu po dobu, řekněme, 2 měsíců. A potom se cítí jako rybička. Jako rybička.